Nenadarmo se Macháč říká i za východu. Tam musíme jet, tam jsou samý kluby, party a buchty. Tam ty si najdeš nějakou, co tě zaškolí. Ale hoši, já jezdím na Macháč každý rok s tátou a po každý to byla jízda jako kretén. Já jsem každý večer za Sonou, nebo aspoň Hoňka, nebo jsem někoho prostě prstil. Který dužárka, budeš na svého poslouchat, žádný odmlouvání. Budeš nafukovat hubou. Já už další dobu pozoruju, jak se šmachne a vezmu tě pod křídlo. A víš, že na mě nemusíš machnout vymyšlenýma historkama, že jo? My jsme sem přijeli kavit a prcat a ne se kámošit s kokotama. Spíš vege, vega? Buggy. Rovnou nasadit špacky, pánové, protože v té rychlosti a to nebude čas. Zamr, masakr, tady žvete jak na lesy. A vidíte? Ty vole, ale prosím, o tomhle se nikdo nikdy nesmí dozvědět.